že bych poprvé s Hunterem vyhrál arénu. Rekord byl 11-3. S tímhle deckem jsem to opravdu nečekal. Mage, tak na 90% nebo Paladin na 10%. Máme web spinnera, máme extra card a máme Twilight Drakea. OK, to je hratelný boys. Tyhle dvě vyměníme, tyhle dvě si necháme. Worgen. A nejspíš začneme s web spinnerem. Chtěl by to Kezana, protože nejspíš určitě má secrety. Klídek je v rozskeptiku. Oh. Tohle je nepříjemný. Ještě podíváme, co mi spadne z webspinnera. Oh, to je taky nepříjemný. Ups. Nejspíš tam coinem Drakea. By měl mít kolik? 5 životů. Takže přežije tohle. Murloc Priest. To je taky zábavný. Zkusíme si udržet board control, bohužel máme samý obrovský dropy teďka, což není ideální. Že nemáme moc co hrát příští kolo. Top deck True Silver. Jdeš face, jo. To je hodně zajímavý, bych řekl pravdu. Škoda, že toho Blinktrona nemůžu použít už teď. Ok, dostaneme ho na 20, ale bude mít první tah. Jsi lepší než Žalud, ani nevím, kdo je Žalud. Ale díky. We must cleanse the Sunwell. Nepoužil zbraň, zajímavý. No tak, pryč s tvojí zbraní. Fuck. Dáme ti novou zbraň. On má consecration, fuck. To bude bolestivý. Nicméně nemá moc co zahrát. Nevím, jestli chci riskovat útočit teďka se zbraní. Pravděpodobně ne. Určitě tam chci hodit ogra. A vojáka mu nechám asi žít zatím. Riskovat, že použiju 4-0 na... Oh wow, on mu dá tohle. Holda. OK. Face Paladin. Tak se budeme modlit, že ho netrefíme do elementála. OK. To je v pohodě. A Corehounda nebo Stormwinda, dáme Stormwinda. Top deck, co jsi top deckl? Top deckl. Ty mě chceš zabít dřív, než já zabiju tebe. Fuck. Tak nejdřív zjistíme, co to je za secret, protože mám 13-18, jestli to není. We fucking did it, boys.
Tak co dostanem? 1000 legendárek nejlépe. Ještě rychle vyplním výsledek, ať je to trošku napínavý. 12-1, to už jsem dlouho neměl. 12-2 jsem měl. Často. A s Hunterem nikdy jsem nevyhrál arénu. Pek. 35 goldů. Druhý pek. 215 goldů a 165 goldů. Fuck yeah. To je kolik? 380, 415. Musíte s tím pořádně zamíchat, abyste zvýšili šanci, že tam bude legendárka. Rare. Tohle je shitpack takzvaně. Asi jsem s tím blbě zamíchal. God damn it. Oh, máme aspoň zlatýho. Micro Machine, to není zase tak špatný. Hlavně těch 400 goldů se bodne.